Takže čau, já jsem Kygo a vítám vás u nového videa. Dneska je to takový netradiční video, jsme v lese. Já vím, že jsem trošku blázen, že jsem v lese, že mám být někde u počítače. Napište do komentářů, kde mám příště natáčet. Takže dám pak Hanku do popisku videa a prosím dejte ji odběrně i like, prosím, všechno. Takže je tady krásná vůně a jdeme na to. Takže jsem tady s Hankou. Ahoj. A prosím, ignorujte jejich chování, protože oni jsou úplný. Takže přicházíme takovým značkám. Je tu i mapa. Jsou tu koše. Ono se to rozkládá. Dětská plína. 25 let, igelistka 15 let, plenka 250 let, flaška od vína. A to se ještě tady rozloží? To se tady rozloží. Než se to rozloží. Cigarety 15 let, kelímek 70 let, teď láhev 100 let, papírovej blbejták 4 měsíčka. Takže naše cesta pokračuje. Teď tam máme asfaltku. Yes, konečně asfaltka. Hanička natáčí. Plenka, taška a plechovka. Takže já vám to všechno řeknu. Hanička. Plechovka se rozkládá 25 let. Určitě tě taky nevyhazujte blbě Nějaký cyklista. sem. To i tohle trvá. Potom pomeráč 1,5 roku. Lidi, jsou tady i cigára, kámo. Takže pokračujeme v naší cestě, jdeme na to. Takže zase začalo to slunce, takže asi máme blbej rozhled, to nevadí, ale prostě vidíte tu krásnou asfaltku. Máme tady zase další cestu, ale konečně pojedeme zpátky vlakem. Čumím na vás, jo, ale prostě víte, sraný slunce. Úplný horor, kámo. No, prostě to nejde, kámo. Aspoň můžete vidět můj stín. Tady je nějaký nabourací autíčka, kámo. Jako víte, aby tam, jak tam spadají ty auta. No a já nechci vybíjet baterie, jdem na to. Čau. Zabil jsem 3 mirovence, omylný. Pospěšte. Tady máme naši slavnou tuberku. Kámo, 11 odběratelů, to je prostě slavný. Co potřebuješ? Tak šou, vyfoť mě už. Hanka Rendlová vydírá v blbý kapesníky, vidíte je? Posraná, vidíte, jak se jí potřebuje srát? Čumte rádi. Čumte lidi. Hanička. Já ta auto mě zprudilo z toho, aby jsem si mohl koupit. Nějak pomalej, no.